6 zbrusu novými posilovacími stroji se může pochlubit Hornická nemocnice s poliklinikou v Bílině. Jako první je přišli vyzkoušet členky senior klubu Bílina. Je to perfektní a je to ještě dobrý, že můžeme chodit sem. Na slavnostním otevření nechyběl ani starosta města Oldřich Bubeníček, který si se zájmem prohlédl novinku v okolí nemocnice. Musíme ocenit iniciativu vedení naší Hornické nemocnice s poliklinikou a pana doktora Erzingera, protože si myslím, že je to zase nemají to ve všech nemocnicích. Nová zařízení nejsou jenom pro klienty bílinské nemocnice, sloužit budou i pro návštěvníky a děti. Když sem přijdou za dědečkem, za babičkou se podívat, tak tady mají možnost takového, že řeknu, sportovního vyžití. Předpokládáme, že v této oblasti ještě bude takový lezecký park pro menší děti. Novinku u Hornické nemocnice s poliklinikou v Bílině si můžete přijít vyzkoušet každý den, včetně víkendů.